Americká vláda je obviněna z nezákonného špehování lidí v zahraničí i doma. Muž, který odhalil sledování ze strany bezpečnostních služeb, vyzradí tisku tisíce přísně tajných amerických dokumentů a vznese mimořádná obvinění o masovém sledování ze strany USA. Si vysloužil pronásledování a hrozbu trestu. Seděl jsem u svého stolu a určitě jsem měl pravomoc kohokoliv odposlouchávat. 99% toho, co ten mladý muž ukradl, nemělo nic společného s americkým soukromím. Mýtus o bezpečném internetu je rozmetán na kousky. Říkáme bojovat! Edward Snowden? Hrdina nebo špion? V úterý ve 20 hodin na CS History.